Čau bábovky. Ahoj, jmenuji se Kuba Jergle, jsem zakladatel úspěšného projektu pro chlapy s názvem Nebuď fotřík a vzhledem k tomu, že byla poptávka ze strany žen i ze strany mých klientek, proto abych udělal něco pro ženy, rozhodl jsem se vlastně spolupráci s mojí manželkou založit projekt Nebuď bábovka. A já vám k tomu řeknu něco. Ahoj, já jsem Adela, jsem máma 3 malých kluků a moc dobře vím, jak je těžký si najít čas pro sebe. Na zdravý pohyb, na to si dobře najíst. Většinou my ženský jsme takový, že dáváme přednost všem ostatním kromě sebe, ale bohužel bez toho, aby jsme si našli chvíli času sami pro sebe a věnovali sobě nějakou energii, tak bez toho se prostě ty změny dělat nedají. Pojďte si najít chvilku času sami pro sebe a pojďte nastartovat změnu. Tenhle projekt bude trvat 21 dní, protože je dokázaný, že během 21 dní se dají vytvořit efektivní návyky na to, abyste v tom pak mohli pokračovat i dál. Těch 21 dní vy každý den udržíte jedno video, jeden level, kde ty témata na sebe budou postupně navazovat od základních témat po ty pokročilejší, tak aby jste byli co nejefektivnější a nejúspěšnější. Ale co je další výhoda tohoto projektu, že to je živý projekt a vždycky v té WhatsAppové privátní skupině vy obdržíte ode mě video, ale zároveň tam budete i moc být v kontaktu s ostatníma bábovkama, kde budete se navzájem podporovat, navzájem se motivovat a funguje to opravdu skvěle a cokoliv budete potřebovat, tak se mnou budete moc kdykoliv probrat nebo s Áďou a budete to mít k dispozici, to znamená, pořád budete mít nějakou podporu a budete moct na sobě makat tak, abyste dosáhli svých výsledků. Tak neváhejte, připojte se k nám a nastartujte svoji změnu. Těšíme se na vás. Díky, ahoj.